Já to nespívám tak rychle, proč? Ne, tak na dobrý. Ne, tak na bude dobrý. Já jsem... Tak dobrý den, já bych vás chtěla za galerii Sam 83 přivítat na vernisáži, která je víc tentokrát oslavou než klasickou vernisáží. Je oslavou Sofie Alster Maiser, jejího narození. Je mezi námi teprve 4 týdny a zároveň oslavou dostavby nové budovy pro rezidenční pobyty. Původní záměr, který měla Darina, tak bylo to vycházet z místa, pro které tu výstavu bude dělat. A se Samem se domlouvali, že by použila techniku, se kterou Sam pracuje často, že by používala šablony, ale z toho vlastně v tom celkovém výsledku zbyly pouze ty otisky těl, které vidíte, že vlastně své vlastní tělo v průběhu toho těhotenství použila jako šablony, nebo vlastně i tadyhle ty fragmentální objekty vlastně částečně. Na ní jako na umělci je zajímavé to, že teda vychází ze své vlastní povahy a to, že je jako právě velmi přímá, tak volí tu cestu performance právě. Že má chuť řešit ty věci přímo a vlastně tím pádem se i to její vlastní těhotenství promítlo do podoby té celé výstavy. Vlastně tady máte při té vernisáži takovou malou performance i s otcem. A potom jsou tam nahoře nějaké video performance, které budete mít čas i prohlédnout. V té výstavě tady vyšel katalog, který je tady dostupný. Ten druhý novorozenec má taky svou malou tiskovou zprávu, kterou si můžete tady na okně vzít. Byl plánovaný taky zhruba rok. Vlastně před rokem mi Sam ukázal první návrhy toho. Potom přizvala ke spolupráci Jiřího Zábrana. Prezentace vlastně toho postupu práce, těch úvah, tak je potom tam na zahrádce, projdete domem, proti vám bude stát ta budova, nejde přehlídnout. Chtěla jsem mít svobodu ve své tvorbě, a protože vlastně vždycky moje tvorba navazuje na můj život. Prostě snažím být v té tvorbě upřímná a vlastně ty věci, které řeším, tak způsobem tvorby, svým uměním je promýšlené, to jiný způsob než myšlení mozkem, myšlení těma realizacema, těma výtvarnýma věcma. Začínala jsem obrazama Venuše, protože mě vlastně v tvorbě baví vytvářet takovou mytologii osobní. Souvisí to s náboženstvím, ale spíš nejenom jako s náboženstvím, jako s nějakou vírou nebo s modlitbou, ale s komunikací s podvědomím. S komunikací s podvědomím, s obrazama ze snu a s nějakou s osobní psychoterapií, kterou taky, jako bych tady furt zdůrazněvala funkce umění, který pro mě má. Vlastně tady vidíme ten základní obraz Venuše s rohem, kdy vlastně jsem pochopila, že ta soška, ten symbol plodnosti zobrazuje těhotnou ženu v pokročilém stádiu těhotenství, takže ta estetika je jiná, že jo? Ona už je taková prostě macatá pořádně, všechno má obrovský a takhle drží ten měsíc. Já jsem teda zvolila rohlík, protože mi to připadalo takový současný a hodně bazální, jo, rohlík, potrava, chleba a tak dále. Thank you.
byly první videa, která jsem vytvořila na začátku těhotenství. A je to vnitřní souboj ženy umělkyně, ve které se probouzí žena matka. Můžu říct z vlastní zkušenosti, že žena matka už neuvažuje vůbec v intencích svého vlastního ega. Prostě ta uvažuje za několik lidí naraz. Jo? To dítě v podstatě plně okupuje mozek, takže ta žena matka je vlastně trojediná, jo? Řeší celou tu rodinu, přání celý té rodiny, štěstí a spokojenost momentální celý té rodiny. Takže to je vlastně psychicky strašně náročný, protože žena umělkyně přemýšlí o sobě, o tom, co ona chce teď udělat a co teď udělá. Jak naplňuje tu vlastní vůli a tu vlastní představivost. A žena matka takhle nepřemýšlí, přemýšlí jiným způsobem, takovým trojediným. A vlastně tady ty videa byly o tom, že se ty dvě v sobě perou nějakým způsobem. Vytvořila jsem to s Alice Unik, umělkyní ruskou, a inspiroval nás hodně řecko-římský zápas. Ještě jedna zdečka. Máš to samozřejmě. A dost, jako.